kompletu Českého Krumlova. Dneska je teda sobota, seminář je zítra v neděli, dneska tam dorazíme asi za 20 hodin, koukám podle navigace a pak se tam zazvítíme ve fitku. Pak máme nachystaný nějaký wellness, budeme si do sauny, do výřivky, trošku regenerujeme, najíme se pěkně večer a zítra bude probíhat seminář do 10 hodin, kde vlastně vám odhalím nějaký tajemství ze své přípravy, pak si zacvičíme a odpoledne se budeme vracet domů. Vezmeme to ještě přes Český Krumlov, kde se vlastně zúčastním charitativní akce na podporu dětí v okolí Krumlova. Jedná se o nějaký běh challenge, běh do schodů tam, se pořádá každý rok. Kam jsem to teda pozvaný, takže budu rád, že se tam zastavit a podpořit takovouhle dobrou věc pro děti. No a potom už se budeme vracet domů. Takže budu se snažit natočit vám nějaký materiál ze semináře, z tréninku, abyste viděli, jak takový seminář probíhá, po případě se mohli ještě zúčastnit, kdyby se vám to líbilo. A to je teďka asi všechno a teď to už povalíme na Krumlov a do Kaplic. Takže zatím čau a jdu. Vítám na semináři tady profesionální kulturista Tomáše Kašpara. Chtěl bych poděkovat za, že jste přišli, že jste zúčastnili tady tohle semináře. Po případě tady máme kickový shakery s podobnou Tomáše Kašpara, Vojty Kolitenského a Sabiny Planákový. Celý ten seminář bude dřív, my jsme byli tady v sále, řešili by se tu věci ohledně suplementace, výživa a lehce z toho tréninku, v případě, jak se to máš připravit na závody. Pak by se šlo dolů do fitka a pokud někdo měl třeba otázky na různé cviky, na techniky, třeba kdybyste mi ukázali Tomáše, jak to vy cvičíte, Tomáš by vám řekl po případě, jestli to je dobrý, nebo jak by to on změnil. A ještě když tak tady v sále by se pak k konci udělali otázky jakoby na různý témata, který by Tomáš neodpovídal. A chtěl bych vás poprosit, kdybyste měli otázku tématu, abyste se přihlásili, aby se dostali u nás, měl jste tady wellness, večeře. Já bych chtěl poděkovat, že jsem pozval, poděkoval, že jste přišli se podívat, poslechnout si nějaký nějaký věci, co za ty 20 let jsem nazbíral v kulturistice. A jak jsem u vás určitě super ty za vyvolání za wellness. Začal jsem jim bezvadně, všechno si záda, dneska dáme asi biceps společně s mojí přítelkyní, kde se chtěli zeptat jako ohledně přípravy holek, že dámských věcí prostě připravit. Když můžete za ní tam dotace, závodní pro fitness, má to svou sezóny. Takže určitě vám můžeme poradit, jak co dělá, jak trošku rozličení oproti přípravě chlapů. A začal bych asi otázkou, jak jsi začal cvičit a co si k tomu všemu vedla a pak bych třeba slova jedna na tobě. Jasně, to tady nebudu si vypět nějaký video. Tak jak jsem začal cvičit, začal jsem asi v 17 letech, úplně začal s kulturistikou s tím bajorkou. Teď byly různý sporty jako atletika a bojové sporty, vlastně od toho jsem se dostal hlavně k těm posilovny, kde jsem zůstal a začal jsem závodit. Moje první závody byly shodou okolností tady v Českých Budějovicích, kde jsem poprvé viděl Petra Fajta, to je na exibici a když moje mamka dobře tam byla se mnou, tak říkala, ježišmarja, to budeš vypadat, jako doufám. Takže jsem si říkal, tak snad jo, a vždycky říkala, že to vypadá hnusně, něco jsem viděl, že už je dobrý, protože to je dobrý. Takže to byly moje první závody za dorost.
Máš tady krajost Budějovice. No a pak to následovalo nějaké jiné lety a muži a až do 2003, kde jsem vlastně skončil, jsem na odpověd nějakých asi 8 let, 80 let závodní a nějaký jsem se v roce 2002. Jako nemělo by se cvičit, protože vlády nebo právě Takže takový to mají nejlepší, víš. Máme dlouho štěstí a náhodně všechno, raz, dva. Pojďme fotku? Jo, vy jste vlastně kolegové zvole. Já jsem dělal, ale když nemáš vypadá, to přijde. Se pořádně vůbec ale vám máte skoro stejnou. Dělám více na světě, takže mě Ne, to vlastně možná ne. Za 14 dní v neděli 8. uděláme tu akci, prostě my jsme se porozhodovali, jestli to bude jakoby minulou neděli nebo tuto. No. Pak jsem viděl vlastně tu možnost, Jasně, že se nedá. jo, no. Já jsem to jako věděl, že bude, protože to pořádali vlastně kamarádi. Tak říkám, uděláme to takhle, host prostě bude Tomáš Kašpar a bude to paráda, jak se děje, všichni přijdou a krásně se to povede, jo. No a tak jsme tak koumali jako, kolik jako těch kilo tam máme dát, tak aby to zase nebylo jako odrazující. A ona ta stovka jako zněla hodně, bylo to 101, jo.
ale prostě nevím, všichni to... Dobrý den. Patří mezi přední, v podstatě kulturisty profesionální divize v České republice, má zase už spoustu úspěchů. Máte, Tomáši, teď nějaký, jak to vidíte do budoucna? Nás to jenom zajímalo, protože jsme řekli, že vůbec nevíme. No, jako něco letos? Letos určitě. Jo? Vlastně to bude podzim nebo už teďka. Dobře. A jsem moc zadechaný, já jsem šel teda v pohodě. My jsme to obešli trošičku. Ne do schodu, ale ze schodu a stačilo mi to. Trošičku jsme to... Takže teďka plánuji asi něco, myslel jsem podzim, ale asi to bude to někdy asi už v létě, teďka o prázdninách, asi nějak v Čechách? Všechno spojený s státy, já jsem na Dobře. o v Čechách jediný. Jinak teda, my jsme tady dneska u takovéhle parádní akce, že vycházíme 80 schodů tady na Plešiveckých schodech se zátěží, s tím, že chodíme 101 kg na zádech. A Tomáše jsme si vzali, i když mě teda Kája před chvíličkou vyvedl z omylu, my jsme si ho vzali ze 2 důvodů, protože Tomáš je kulturista, hardcore kulturista, prostě jeden z nejtěžších chlapů, co u nás v Čechách máme, který zvedá těžké věci, ale zároveň jezdí na kole. No jo. Ale prej to s tím kolem není moc slavný. Hodně, Takže Tomáši, my jsme vám tady aspoň takovou maličkost, jenom jako, abyste měl vzpomínku, no, protože vy jste říkal, že jako kluk jste byl v Krumlově s rodiči. Ano. Tak to jste si asi pivo nedal, ale teď už byste možná mohl, takže jsme vám tady koupili takovou sadu česko-krumlovského piva. My děkujeme vám. Já jsem vám taky přes takovou pozornost. Našeho sponzora, kromě Extrafit, tak něco pro soutěžící. Ježiš, tak to je skvělý. Já se pro ten 60 a Ježiši, děkujeme moc. Díky moc, Tomáši. Você compra uma blusa, você não tem o sentimento de agora tem uma blusa. Mas eu acho que eu sempre comprei as minhas...